Takže čau lidi u dalšího videa, dneska to bude další video z Brawl Stars. Budu tady pušovat Ashe na 1000 trofy, už mám 7 brawlerů na 1000 trofy a můžeme jít na to. Pušoval jsem teda Rika naposledy, to jsem dal už na 1000 trofy a teď mám málo hapek, takže ho musím dorazit. Tak, tady je kámo Karl, tak to ne. Hej, podle mě přijde, že Karl je teďka hrozně OP, no. Ale jakoby, že, nevím, no. Hej, zapnu natáčení. A už mi to nejde. Když jsem neměl zapnuté natáčení, tak jsem vyhrával. Zapnu natáčení a už prohrávám. To je také... To je samé, jak když hraju fotbal, přijde se někdo podívat a už nehraju fotbal. Dobře. No. Hej, ten Nani, on je pozor na něho, on je hrozně dobrý, jako, ale on hrozně moc ubírá totiž. Doufám, že se vám bude tady to video líbit. Jestli ano, tak zanechte like a odběr. To bude vážně super, kdybyste to fakt dodrželi a... Tak. Kam Mr. Penguin, on prostě umí házat přes zdi a to já tak nemám. Mě podruhé zabil Karl! Kámo, mě už fakt hrábne reálně. Doufám, že teď budeme být boty. Ale jo, dobré, teď se mnou hraje Karl. Tak pojď, Karle, tak pojď. Jestli se ti to, kámo, teďka nebude dařit, jestli teďka ten Karl bude hrát špatně a proti mně, když hraje Karl, tak hraje dobře, tak jako nevím už. Jdi pryč. Já tě tu nechci, kámo, jdi pryč, rozuměl jsi mi? O ne, vypadni. O ne. Já se tady schovám, tady budu schovaný, já tady budu schovaný, ne, dostávám lidi, dostávám otešet. Tak to sorry jako, ale to ona mě vypla. Karle, můžeš něco dělat? Vím, že jsi ninja, takže to tomu jakože můžeš trénovat, jakože nemusíš trénovat, no vlastně můžeš, ale nemusíš. Čekej, teď ti pomůžu, to jsem úplně mistr tady v tom, kámo, jo! Pojďte moje myšičky, pojďte, hezky. Tady ten mě minule pronásledoval, takže mu dám. O ne, tak to zdrhám, zemři. Už jde. Tak. A furt jsou 4 týmy, kámo, to co je? Hej, já tady tuhle mapu mám rád, ale nejlepší jsou na něho s Poisonem, mi přijde. Jakože nejlepší brawleři na něho jsou ti, co mají Poison. Že ty to po něm střelíš a skováš se někam do křáku, střílíš to po nich, že? A dáváš jim Poison. Což je docela dobrý za mě. Tady mám rush na star dropy, každou výhru mám jeden star drop, takže bych chtěl, aby jsem vyhrával víc. Sirius. A vypadá to, že hrajeme s Bowem. OK. Aha, tak už nehrajeme s Bowem, protože vypadá to, že Bow zemřel. První power, pojď sem. Teď jdeme sem a zabereme to. Pojď sem. Berem, hop. Tak, máme to a jdeme dále. Jupi. Tak, můžeme dále. Můžeme dále. Tak. Kámo, dej mu, pojď, dej mu. O ne, tak to nedáme, hochu, to nedáme, sorry, ale jako to nedáme, jo? No, tak jako to bylo celkem jasný. Doufám, že nedá play again, protože tady tenhle cápek byl celkem noob. Mám tady nějakou pistolku, kámo, a já si s tím furt musím hrát, mě to přijde hrozně dobrý. Tak jo. Tady máme další pin, tak, jakože sorry, ale já musím dávat piny, mě to uklidňuje.
Vypadni. Smradlavý tvarušku. Co je? Ne, Leoniáku, hnusnej plesnivej. Co si jako o sobě myslíš, že budeš zabíjet moje prdíky? Ale ta caka hraje docela dobře, no nehraje špatně. Kámo, ne, jdi pryč. Hej, já jsem obklíčen, lidi. Jsem obklíčen. Asi zemřu. Olomoucký tvarůžek. Olomoucký tvarůžek jde po mně. Teda já jdu po něm, ale to je jedno. Dej mu hezky. Yes. Kaktusák a nějaký tady ten. Já zapomněl jsem, jak se jmenuje. Pojď kaktusáku, pojď. Já mám dost životu, to se neboj. A už nemám moc. Takže pojď sem, kámo, ty jsi fakt Vladimír. Bludimír. Hezky. To je fakt Blad? Ne! Kámo, mě dala voňavka 3000. Ems. Mě dala Ems. No. Ona má taky bobínky. Bobíčci. No. Jdu zabít tady tu. Ona mě štve. Tak, ty jsi mrtvá, kámo, holka. Ty jsi mrtvá, Emsko, jedna. Plesnivá. Pojď. Tady je, pozor. Tak ten je mrtvý. Stačí nám si počkat. Hop. Tak. Pojď, dej mu. Tak, kámo, dobré. Hej, tenhle sasavka je docela dobrá, ale škoda, že nedala play again, protože by se mohli hrát spolu. Lidi, napište do komentářů, jaký váš oblíbený brawler. A taky napište taky napište, jak se dneska máte. A nebo to nemusíte psát, to beru zpět. Nemusíte psát, jak se dneska máte, ale napište, jaký je váš brawler, na kterém máte nejvíce trofy, nejvíce. Může to být i ten oblíbený, ale jakože schválně kolik lidí má na svém nejoblíbenějším brawlerovi nejvíce trofy ze celých jakože ze všech brawlerů, které má. Podle mě tady hodněkrát bude Edgar, protože Edgar má hodně lidí rádo, mi přijde. Ano, jdi pryč. Dobré, je po mně, kámo, kolťasy, ty jsi plesnivoun a já jsem taky plesnivoun. No jak to říct, no prostě jsem plesnivoun. Prosím, ať nedá play again, protože... Dobré, nedal play again. Už by to chtělo nějaké pořádné lidi, jako. Moc se mi už nelíbí, že tady mám furt samé nuby. Tak jo. Crow. OK, Crow by mohl být dobrý na tuhle mapu. Crow by nemusel být špatný. Já mám hrozně rád ty brawlery, kteří střílí takhle a rozbijou tu bedničku na dvě. Že na jednu ránu střílí na dvě bedničky, na obě bedničky. O ne, jdi pryč, Edgare. Ne, nemám rád Edgary, kámo, když reálně kdo prostě. Ne. Kdo prostě umí s Ashem vyhrát proti Edgarovi, když na něho skočí a Ash má málo. Jakože reálně kdo. Protože teda já patřím spíš k tomu, že já asi nevyhraju. No. To nevadí. Jestli budete hrát v Bravko tak někdy, tak se připojte určitě do klubu Lemon Nej. Všechno. Jsem tam já, je tam Dany, je tam Kristýna, je tam můj kamarád ještě jeden, s kterým budu natáčet, a potom tam je @lemenet.4, což je můj druhý
účet na tabletu. Tam pošlu teďka hlavně Shelly, protože Shelly je taková dost úplně. Zemři. Mám tě. Vypadni. Kámo, už jdi pryč. Kolik vás tu na je? Já zdrhám. Tak to je asi po mně. No dobré, konec hry, no. Tak nic, no. Podíváme se, kolik máme ještě chybí. A jo, tady máme ty daily wins. Kámo, ne, to jsem nechtěl, já jsem to asi neměl dělat. Tady, Star Rush, už tu máme ten Star Rush. Ukáž, 4 minuty, to si můžeme zahrát ještě jednu hru. To je za mě taková adekvátní, jakože taková adekvátní míra, aby jsme mohli ukončit toto video. A aby jsme vyhráli tady tuto hru. Hrajeme s Mortisem, který má velice hezký skin. Reálně se mi docela líbí. Přemýšlím, že Mortise budu pušovat po tady tom Ashovi. Fakt jako přemýšlím o tom. A doufám, že to i tak bude, protože já mám rád Mortise docela. Však bychom si nemohli ale vzít nějaký jiný skin, jakože že bych chtěl nějaký jiný skin, že bych asi úplně nechtěl toho s lopatou. Jakože myslím, to neví to, no. Že bych prostě, dobré, tohle se bude poslední hra, jo? Že bych nechtěl tady tohohle, ten se mi moc nelíbí. Jo, ten se mi moc nelíbí, chtěl bych až příště budu mít další powerpointy, tak určitě budu kupovat tenhle. Protože ten se mi hrozně líbí, nevím proč. Zkusíme ještě jednu hru, čekejte, teď si zahrajeme sola, ne, co nejrychlejc. A máme tady Megapik, takže okamžitě se jděte připojit do našeho klubu Lemonade, aby jsme si mohli udělat co nejlepší Megapik. Tak jo, já jdu rychle zabíjet lidi, aby jsme tady měli teda to, jak jsem říkám, teda tu odměnu, ten star drop. A jdu na to. Tak. Pojď sem, sakra, pojďte. Tak, pojďte čumu. Pojď sem. Kamo, neutíkej mi. No, kam budeš drhat teď? No, tak já budu zdrhat asi do nebíčka, no. Jak to vidím? Budu zdrhat do nebíčka. No, dobré lidi, takže vidíme se u dalšího videa a